Lidi, jelikož teď vyšla nová Squid Game, tak si ji dneska zahrajeme v Robloxu a doufám, že to přežijeme, protože jak můžete vidět tady spoustu lidí, tak já doufám, že my budeme ty poslední a jdeme, jupí! Tak jo, jsme tady lidi a určitě dejte like a odběr, protože si tohle video zaslouží. Riskuju tady svůj život ve Squid Game, takže určitě dávejte like a odběr. Tak jo lidi, už tady někam jdeme a teď si uděláme selfiečko. Tam jsem ale krásnej. No to je paráda. No a jdeme tady za lidma, protože oni určitě vědí, kudy to je. Napište mi do komentářů, jestli jste viděli Squid Game 3, nebo jestli se na ní díváte, protože teď nová vyšla a určitě dejte odběr. Tak máme tady první hru a teda tohle není ze Squid Game 3, ale z 1 a z 2 a to vůbec nevadí, protože já si myslím, že i tak to bude dost těžký. Takže, co se to děje? Co to je lidi? Někdo nám tady něco říká. Panenka už se otáčí. OK. Tak ty krásou lidi. Tak jdeme. Pojď. Let's go. Asi se přežili. Jo, dobrý, jupí, jdeme, rychle. Já se ho pušnu a oni ho zase teď. Ten nubák, hroznej. Tak dobrý, běžíme, radši. OK. Radši takhle budu chodit pomalu lidi, ať mě to nezabije. Takže nechci, aby jsem... Ty kráso, ta panenka, koukejte se na ní, jak je úplně scary, ty kráso. Úplně ošklivá. Fuj. Dobrý. Doufám, že mě nezabije. Běžíme. Let's go. Dali jsme to. Přežili jsme první hru, takže doufám, že přežijeme až do konce. Tohle si určitě zaslouží like. OK lidi, něco se tady děje. Jo, a to je, jestli chceme stopnout nebo pokračovat. No lidi, tak já dám asi pokračovat, protože já vím, že tohle to celý vyhraju. Takže jdeme dát pokračování a já vyhrávám. Tak, tady, takhle. Dobrý, dal jsem pokračování. Ahoj holky. Ahoj. Lidi, ty krásy, musím tady nějakou zbalit. A ať to se mnou vyhraje a pak ať letíme někam spolu na dovolenou. Ahoj, kamarádko, ahoj. Ty kráso, už nám dávají peníze z první hry, lidi. Tak jo, ty kráso, jdeme do další hry. A co tu máme teďko? Teď se samozřejmě tady, nebudeme se už fotit. Tady jsou nějaký pěkný holky, lidi. No to je jedno, já běžím, ať tohle vyhraju. Tak a jako další hru tady máme, co? Ne, ježiš, to je vyřezávání, lidi. Tak to snad ne tohle. Neříkejte mi, že to je vyřezávání. Ty kráso, jdeme řezat lidi. Tak uká. A co máme udělat? Jo, ty kráso, doufám, že to nekřapne lidi. Ty kráso. Dáme to docela zabrat. Mám to docela těžký lidi, já fakt doufám, že to nepraskne. Jinak jsem prohrál celou tady tu hru. Lidi, já jsem to dal. Let's go. Lidi, já jsem živej. Jo, já jsem to dal. Jupí. Takže lidi, když jsem to dal, tak za odměnu se tady sklouznu po tady tý skluzavce, ale ona se nějak neklouže. No, tak jo. Jdu tady vylíst a schválně si vylezu až úplně nahoru, lidi. Do té doby, než to skončí, ale ne, já jsem takovej noobák, já to asi nestíhám. Ne, ach jo, lidi, no tak jdeme na další hru, no. Tak jo lidi, tady tu hru jsme teda přežili a jdeme zase zhlasovat, jestli chceme pokračovat nebo jít pryč, ale já chci pokračovat určitě, protože já tohle prostě vyhraju. Tak jo lidi, jdeme do další hry, jdeme tady za těma hezkýma holkama zase. Mně přijde, že jak jsem tady prostě jediný kluk, že tady jsou jenom holky, ty kráso. No, tak jdeme do další hry, jsem zvědavej, co to bude. Lidi, jsme v další hře a... co to je? Ne, to je ten žebřík, jak se propadává. Lidi, to fakt ne, tohle. No nic, já jdu tady k modrým zatím. A let's go. Jsme modrý, hele. Měli bychom to vyhrát snad. Tyjo, taháme, pojďte. Ty kráso, musíme to dát, lidi. Protože musíme fakt vyhrát tady tu šílenou Squid Game. Ať se dostanu co nejdřív domů zpátky. Ty kráso lidi, ale jako je to těžký, no. Docela tahají ty druhý, ale tak uvidíme, třeba to vyhráme, hele. Ne, lidi, my se umřeli. Ne, to nemůže být pravda tohle. Pane bože. Cože? Lidi, co? To mi chcete říct, že tohle celý byl jenom sen a se teďkon probudil v mým baráku, co? Kámo, ty kráso, já už jsem se lekl, že jsem umřel.
To byl jenom sen, díky bohu. Lidi, dávejte odběry a lajky, ať se mi tohle už nestane znovu.